Do začátku zbývalo jen několik minut a v učebnách výtvarného oboru Lanškromské základní umělecké školy bylo poměrně živo. Probíhaly totiž poslední úpravy kostýmů a masek vyrobených speciálně pro slavnosti světla 2021. Tvořivosti se meze nekladly, ale výchozí rámec byl pro všechny stejný. Tématem letošního 16. ročníku slavností světel je Klapka prosím, aneb jak to chodí ve filmu. Děti se tak moc těšily po roční pauze, že navštěvovali výtvarný obor třeba 3x týdně. Veškerá práce mladých výtvarníků, jejich pomocníků a pedagogického vedení se měla zúročit prostřednictvím tradičního průvodu, který několikrát obkroužil náměstí Alojze Jiráska. V čele družiny stanula Whitney Houston jako Rachel z filmu Osobní strážce. Dorazily však také další hvězdy a chybět nemohly ani ostatní složky. Maskéři, klapky, kameramani, 3D brýle, vstupenka do kina, stánek s občerstvením a spoustu dalších masek. Mezi maskami se objevily postavy ze snímků jak světové, tak české provenience. Je to lichožrout, jsou to takový malý postavičky, co žerou ponožky vlastně, vždycky jenom lichý. A já jsem si to vybrala, protože nevím, moc jsem nevěděla, tak to se mi líbilo. Měla jsem i nápad, jak to udělat a pomohla mi s šitím babička, no. Já jsem si vybrala vlastně masku z filmu Křemílek a Ochomůrka a je vlastně tam taková kukačka, která vždycky v celou hodinu začne kukat. Možná i Al Capone, který pro tentokrát zanechal svých mafiánských praktik a stal se jedním z porotců a moderátorem akce, by potvrdil slova Barbory Novákové. My jsme si vybrali občerstvení, protože občerstvení ke kinu prostě patří a přišlo nám to jako dost originální. V nabídce máme limonády a popcorn a bylo to dost náročné vyrobit, protože jsme to museli dělat kousku po kousku. Většina dětí byla za své snažení odměněna. Tématem příštích slavností světla bude Fantazar neboli Říše fantazie.